Takže ahoj, já jsem Dominika, vítám vás při novém dílu a je to challenge, kde vydržíme s pískem, ale tvrdím, že to bolí v botách. Já to mám zatím v kroskách, no tak to nejde. Tak, tady to je zatím malá hrstka. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, už ne. Tak a takhle víc písku. Jen do toho vložím nohu a au. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 minut. Lidi to bolí. A příště to natočím jinak. Takže ahoj.